Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa na hru Shakes and Fidget. To je co? A zatočíme tady kolo, úplně vidíme ty šutry. Jo, já jsem to říkal. A dáme takový menší, jakože info, já znám to, znám to, info. Takže dámy a pánové, pokud tohle video bude 30 lajků, to jakože jen tak, ne, není to jen tak právě, že bude stream, už mám všechno nastavený, ale nechci to dělat jen tak. A jaký by mě zajímalo, jak by takhle bych chtěl, jaký by chtěl, aby jsem přišel co nejcidí. Takže v sobotu nebo v neděli, takhle do té doby, dokud ty lajky budou, ano. 30 lajků a máte stream. A ten stream bude tak hodinu. Vím, že hodina není úplně nejvíc, jakože co se budeme nahávat, mohlo by to být kým 4 a já bych taky neměl čas. Ale to mě nezadělá na lího, protože nechci je dopadnout, tak smoldy, sorry. Že tam potom budu dělat stream 3 hodiny v kuse pro 10 lidí, jo. To vážně netím. Co aby tam přišlo nejvíc lidí, protože minule, když jsem dělal stream, to bylo ještě z Mainu, to prostě před půl rokem, tak tam bylo max 25. 25 to hodně málo, já vím, ale chtěl bych prostě dělat rekord, chápete? Takže už si vrnu na hraní a ještě nevím, hned potom, co to tady video dotočím, to bude soutěž o postavu. Takže tak mi ještě let me know, pokud chcete samozřejmě soutěž o postavu, ano? Ne, žádnýma lajkama to ne, prostě samozřejmě komentářema. Takže máme si tady útok, tady za tyho frajera, to by mi jsme měli na 100% vyhrát. Ale přijde mi, že má hodně dobrý staty, je rozmístěný, to vidíte? To jako musíte poznat na první pohled, že má prostě skoro stejný staty. Ježiš, to bylo za mentála. A díky, tak se mi hodilo. Ale ok, tady, já to už nemůžu točit. Já myslím, že dneska mám něco splachovat z nějakého světu, ale nějakýho, ani není nevím nějakou auru. Ale zkusíme tady koho, kdo je tady za potvoru. To je ten velikonoční zajíček, to nemám šanci. Peťa, pasák, to samý. Koma komandér, to samý. Já bych možná zkusil to stěný, ale prostě tady na té postavě je to těžký. Omlouvám se za menší přerušení. Pokračujeme, na bažorosta. Tohle vůbec nebyl špatný pokus, ale mohli jsme začít na první. Protože jsme teda začínali první. Zatěžil jsem, že to není šance, protože tady musí dát. Marek musí mít 3 pokusy a musí dát všechny kryt. Mák musí dát kryt a Nastuja musí dát 2 kryty, takže s 35% má to bez šance. Ale uvažuji, že až tady mám takový 25 hub, tak nahodím elíky a vyklikáme všechno, co budeme mít. Ale to by, prostě už bych chtěl sunat Peťu pasáka. Já jsem viděl, že už ho sunal klidně na 250. A prostě jo. Chci vás sundat. Zkusíme hrát pro jedno, pak tak jakože for fun, ale jelikož máme ligy, tak to asi nemá cenu. On dá kryt a jsme tahu, no. Ale vidíte, že tady je šance, prostě to vidíte. Tady to dohoním lehtvora má nějakýma pokusama. A ještě bych tady mohl vyklikat 322 000 goldů. Wow, to bude něco, už se těším. Takže jdem naši postavu. Dámy a pánové, musím vám jakože na této postavě říct něco, co jsem jako vážně nečekal, ale přišlo to. Vážně, jakože byla to věc, kterou jsem vážně nemyslel, že se stane, ale je to tady. Kvalitní mrva hrošokošce. Jako, vážně jsem to nečekal, ale asi to nasadím, protože to je vážně jakože dobrý item. Zase budeme nalhávat, prostě má to styl, má to šmrnc, má to vůni, to vidíte. A asi je to vážně hodně dobrý item, já jsem si vážně jakože rád. Ten se tady necháme. Ten tady bylo místo na vůzelu, ale nahradí ho, co si budeme nalhávat. Protože takový item tady potřeba, to jsme prostě potřebovali, víte. Ale už vážně budeme hrát, ok? Takže hodíme tady jako potvoru, tady máme útok. Ježiš, ty masíš jsou tak marný, to nemá smysl, ale jedna věc, která je tady důležitá, dáme pánové, je, že tady bych mohl zkusit nějaký podzemkou, ježiš. Ježiš. Ok, já tady tý potvoře, tý zlomyslný Martě beru tak 11% za den, takže to je skoro nic, jo, to je prostě úplně. Jak jo, co jsme tady mimozemce, ty má libovou hlavu. Já tady myslím, že kdybychom ho do té hlavy strefili, tak by neumřel. Takže nechápu, co by na něm mělo být těžkýho, ale písečná bouře jako to vypadá vážně těžce, jako když to vezmeme, jakože když to uvedeme na pravou míru. A kde tady je ve věži? Prostě mě nemůžu padat drahokami na sakra, co to je. Na inteligence, dobrý. Prostě mě padá takový hovna. Prostě tady samý na vary, ano? A vary máme úplně plně. Jediná věc, která mi z toho potkávání asi 50 hub na podzemkách nepadla, je tady to, jo. To bylo super. Tak jo, tady máme Shreka, tak to jsme mohli dát, ne. Jakože myslím, že jsme dost pozadu, jakože tady s tím. Ale zase jsem viděl hoznu Hrocha a ten je na tom ještě hůř. To má snad 295. A teď je tam, je to jasný, že tam teď můžeme dát. OK. Tady to vážně vypadá ne tak dobře, jak jsem si představoval. Ale jsou všichni tak těžcí, že to je vážně marný. Ale dokonce tady další
kvalitní mrva. Možná si to koupíme, ale nemáme 10 tuch, bohužel, no. Je už chápu, od koho je ta mrva. To je nejlepší, když mám padnou samý itemy bez slotu. To já prostě úplně miluju. Ale bychom mohli zkusit tady něco, já nevím co. Podzemko, že jo. Jedna houba na Shreka. Ale tam vlastně je tam šance, ale mít to křtěnách tak už je dávno dole. Já vezmu tak max 15 mega, takže není jako čau, kámo. Počkat. Dámy a pánové, teď jsem zjistil úplně šílenou věc. Já tady mám lepší item než, počkat, ty jsou horší, že jo. Ale tady ten item je... Jo, nebeslo to, teď jsem se to vzpomněl, že teď měl úplně nesmysl. Jo, super. Jako se tím se toho moc nestalo, no já vím, ale jdem další postavu. Kámo, víš? Já jdu jsme na Sevákové, tady už byly tam nějaký divný chat, já napíšu takhle. Takže, co teď zkusíme? Máme tady mazlíčky. Ještě jsem dneska nejel, protože jsem prostě nevím, často tady a postavě mě vůbec nebaví. Takže to je rychlý klam, že to jsme vyhráli a myslím, že to je tak jediný, co jsme dneska vyhráli. Ale myslím, že máme samozřejmě dobrý elíky. Máme dobrý elíky, ale možná by to chtělo štěstí, ale to nemáme. A klika tady, to mi vážně nechce, to přijde zbytečný. Jako radši si zkusím o pokus víc na podzemku, než si klikat lektvar, jo. To jako, co si budeme nalhávat. Mám tady dobrý, jakože hodně dobrý štěstí, tady jakože štěstí, máme tady dobrý album. A staty nejsou úplně dobrý, ale máme 12 mega, tak to tady hodíme do statů, asi tak do výdrže všechno. Se mohli ne. Já vím, máme víc síly, máme méně síly než výdrže, což by nemělo se nikdy stát, ale jakože zatím to je tak hrozný, ale myslím si, že kdyby tady ten drahokam bych rád nás přesadil na něco jiného, asi to udělám. Protože asi bych to rád přesadil, ale prostě tam je nemůže padnout dobrý item, jo, tady ta zbraně je vážně dobrá, to jsem spokojený, ale prostě nic jiného. Fakt mě zajímá, jak je na tom tady Vára, protože ten má hodně plný slot jak já, no. To je pravda, myslím, že kdybychom mu nasadili tu zbraň, tak je stejně dobrý. Ale to není důležitý, on má totiž úplně hroznou zbraň, to vidíte, ne? Tady je ten hrozný blázen, to nedáme nic za nic. A tady je kdo? Tady je zvřivý vlk. A tady je větrný elementál, už je to pletu jak s tou písečnou pouří. A tady je pekelný pes, který právě udělal tu mrvu, ale ne to dělat opice. Takže kryt, pěkný kryt, hned ze začátku takhle. Oca na šéfa, to jsem vůbec nečekal, že by takhle byl dobrý pokus na začátku. Wow, hodně dobrý pokusy, už bychom si mohli nechat, aby se natáhlo to video a z toho měl trošku víc cache, znáte to. Chce to kryt, hele, chce to kryt. Kryt. Wow, level jsme dali, no, jakože super item, hodně dobrý item, wow, lepší, protože tam ten byl bez slotu, takže to jsem spokojen a tady můžeme nasadit tady tu hlavu. Nedostatek zlaťáků, tohle nikdy, to vyskupe nenávidím, když se to stane, takže aspoň máme co spláchnout, hodíme nějaký tady na průzkumníka se sílou, super, ten mám nejradši. Vůdcova hromada, to zkusíme jaký, bychom taky mohli dát. To je var? Jsem si vždycky myslel, že to je mage. Ok, já v tom mám zmatek. Já jsem možná už si tam říkal, když jsem hrál za Luka na 27. Ale jak můžete vidět, tady ten frame má asi o 3 mega víc výdrže, takže... O 3 mega, o 3 miliony, jakože tady. Myslím, že jo. Takže teď by to chtělo pěkný pokus? Ne. Ok, já jsem, až bych našetřil houby a potom bych to tak pěkně vyklikal. Jinak, tady máme docela dobrý itemy, ale prostě jim se nevyplatí, protože nemáme sloty. No, to se nevyplatí vůbec, když možná jaký jsme na tom tady. Možná, že jo. Dalo by se to přemýšlet. Ale bych možná šel další postavu, protože tady vlastně není moc co hrát, jako jo, co se budeme nalhávat. Tak když jsme na Mkovi, abych já napoštěl, znamená, že tady zase někdo chce, abych šel do jeho cechu. A já ho zase můžu poslat do prdele. Takže koukněte se na ty domiči, jo, koukněte. Tak ho zase nějaký debil píše, aby jsem šel k jemu do cechu. A mě to tak strašně štve a máme tady aspoň jako obr, myslím, že dneska bude něco dít. Ale dámy a pánové, bohužel mi vypršel okřídlo nějak, takže tady asi toho moc dneska nesundáme. Ale mohli bychom zkusit mazlíčky, tady máme docela zajímavý, jakože to je zajímavý pokus tady to. Ouhle na stavku, tak to je jasná víra. Pohodička, sakra. Ok, to jsem trošku jakože nevypočítal, ale to se stává. Jinak už jsme tady u druhého podlaží v portálu, což je dobrý, ale tady ten, tak ten je těžký, jo. Ale jinak z dvou před ním, tak jsme dostali tady to a tady to. A myslím, že tady máme snad i souboj. Zabiják, tak drak hladu. Co to bylo? Ježiš, kdy to bylo, sakra. To muselo být docela starý. Tady možná helvíš, tady to jsem zapomněl uložit. Protože to první podzemko, jako by to první, to jsem se taky zapomněl uložit, bohužel. To byl vážně jakože hodně mi pokus a jsem s tím byl vážně spokojený, chápete? To vidíte, ne, jak to pěkně dám, jakože vážně jsem spokojený s tím. Jakože Bert neudělal až takový pokus, ale nebylo to bezpratný, mega, to je dobrý pokus. Marek, ten vážně mě překvapil, protože dal hodně dobrý kredity. Já vím, zatím je to jeden, ale teď se to trošku rozjede, počkej, ještě teď. Se to trošku rozjede, no, 800 000, to je hodně dobrý. Kunigunda s Chicken Masterem,
vezme hodně, vlastně jsem to vůbec nečekal. No a Emko samozřejmě profík, největší frajer jako na světě. Pohodička, žádná dřina, krásná víra. A padaj, to je ten super item na vara. To bylo jakože hodně dobrý, zatím možná nejlepší item z věže. Takže to byl druhý item, ale to je jedno. A první byl tady ten, takže ty itemy z věže jsou být dobrý. A teď je tady kdo? Je tady slepý vrč nožů, tam je dobrá šance a tady žádná šance. Takže bych zkusil tady slepý vrč nožů, sakra, co to bylo. Tady tohle vypadá napínavě, ou. Tak to je jasný, to je jasněčka, ne? Tak to je jasný. Vůbec nešlo, že padne tady tom, takže bychom tady tom nemůžeme spláchnout, bohužel to je nějaký úplně na nic item. Asi ho prodáme, protože by se tady mohli dostat nějaký dobrý cash, tak víte. A tady je Gloom Lilliput, to máme všichni strašně rádi. Aby se taky mohli dát, protože máme lepší staty jako on. Teda nemáme. Ne, nemáme vůbec. Ježišmarja, tak jo, tak ten se taky kupačka. A já bych asi změnil postavu, jak tady taky super. A čau. Čau. Takže jsme na posmově, koukejte, co nám tady bliká, takže dáme nejdřív quest. Taková klasika, že quest občas bliká, to je vlastně takový normální věc. To je prostě bliká skoro furt. Teď koukejte se, kam to bliká, takže cech dáme první, to víme. Poštu. Jo, to víme, suprový, že tam tady bliklo něco, ne? Co to bylo, jo, už vím, nic. Takže máme tady útok s mazlíčkama, takže dáme nejlepší útok do videa, že jo. Bohužel jsme nedali. Teslar nic nevzal, klasika, ale znáte to. Teslar nic nevzal, to je prostě klasika. Máme tady připravený vážně jakoby kvalitní drogami. Ale vypadá to, že nic dneska nesunáme, ale jinak dáme panové, musím vám něco ukázat, jo. Tady to obě jsme sundali, což bylo super. Možná, že mám i ty videa, tady mám. Strašidlo. To jsem úplně mega nečekal, prostě free pokus a koukněte se na to, jakože vážně mě překvapilo. Jakože vážně to jsem nečekal od nich, ale jo. Právě, že on přežil Marek. Poprvé jsem tady on přežil dvě rány. Jakoby, že jednu ránu, no nějak tak, no. Kuningu na to, už teď jsem věděl, že to mám vyhraný. A teď se koukněte. Teď se koukněte. Pum. A úplně, ježiš, jen dá vykryt a teď bum, byl jsem to. Padlo to jakože takový střední item. A možná bychom tady mohli mít i... To je stinný svět kostlivec. To je druhý. No a to taky je docela zajímavý. Jo. Proto je to asi zajímavý, protože Kuningu vzala tolik. A pak je super item jako kouzelníka. Takže dámy a pánové, teď bychom mohli zkusit podle mě už perníčka, protože si myslím, že nejvážně začínáme mít sílu. Jednou tady bez randy zbylo 2 miliony. Věž tady, jo, to si taky uložím. A to je právě ten souboj. Myslím, že to jsou 2 miliony. Tady odklikám a Kunigunda, kolik vezme úplně, že mega, to jsem nečekal. A teď se koukně na posmu. A já úplně, co? Chápete to? Mám tady 1 900 000, všechno toho měl statu, protože já ho chci dneska sundat. 5 000 statu za 3, 2, 1. Jak to, že tam skočili 3, co to bylo? Jako nějak černý biznis? Takže máme 290 000, to bych si nechal a hodil bych to všechno do síly. Protože přece jenom perníček je silák a var je taky silák, takže když to hodíme jakoby do síly, tak se samozřejmě zvětšíme ten, jak se jmenuje, ten ochranný element. No taky se zvětšíme sílu u Perta, což to není špatný, že jo, takže dáme to do toho všechno. Tak dělej, já si počkám, konec, wow, tohle jsem vůbec nečekal, protože tolik statů, to je něco. Teď štěstí, a to bych dal asi všechno už do štěstí, protože štěstí vážně je hodně špatný, takže tamto všechno hodíme, protože 18%, 20%, to je strašně málo, co se budeme nalávat. Tak 30 by to chtělo. OK, nedopadl jsme úplně, líbáme 20, 18, no. Ne, je to žádná sláva, ale jsem to lepší než nic, ale bychom toho školu mohli zkusit, jinak tady máme mojího oblíbence. Hlavně teda Gilmákovýho oblíbence, bažnýho draka. Ježiš, jak já ho nenávidím, okej. Okay. Tak jo. Žijícího pana Pernička si už myslím, že vážně máme šanci dát. Ale možná bychom mohli vypít do křídla nějak, ale... Moc mi do toho nechce, jakože jo. A teď bys mohl přežít, by potom byla větší šance. A to bylo hodně na nic pokus, no. Asi na to kašlem. Já mám tady 3 okříde nějaký, ale... Počkám se ještě 2 levely a jdu na to. Ještě jeden pokus houbu. To toho dáme. A tím to není špatný úplně, no ale to vůbec nebylo špatný. Myslím si, že mít tady 500 hub, až na to vyklikat, tak to máme, jo. Hele, já mám ještě jeden pokus, vážně, nechci být srap, jo. Přece kdyby to padlo tak malým levelu, je to úplně mega. Když viděl jsem chlápka, který jsem dal pernička ve 103 000. To je frajer. OK, kryt, teď musíš Kunigunda úplně mega. No tak nic, 11 mega, tak je vždycky skoro. No, tak jo, asi dám další postavu, čau. Tak mám pána, jsem na speedem, 1996, to řekl bych vůbec cool jméno. A tak jsme tady nalili mazlíčky a víte proč, protože jsem zapomněl heslo od Speedyho, takže jo, nějak tak.
Takže to máš teď na kompu, na mobile ho jednu, že nemám, dám něco dalšího těžit. Ale touha tady není až tak špatná, jako co se budeme nalávat. Jinak tady mi padl úplně super item, ale spíš ho nebudu brát, protože 15 zubů přece jenom docela hodně. Tady máme item na obratnost, stejně nám dneska nic nepadne tady, takže to je úplně jedno. Protože mi tohle kostěnýho bojovníka prostě nedáme nikdy. Možná bychom ho dali, kdyby jsme dali lektory, a víte co? O tom bude dnešní video. Hodíme sem tady to a tady to Josefína. Mám tady sice 2 mega, ale ty si nebudu sem dávat do statu, protože to prostě nechci. A chtěl bych tohle Josefína už konečně sundat. Přece jenom kostěný válečník, to je jasný Josef. Takže mohl bych se ho sundat taky. Tady by to chtělo pěkný kryt. Vždycky za 10 mega, ne? A jak zatím to nevypadá takhle jednoduše, ale teď myslím, že bychom ho dali, ale... Máme nějakých 9. A to naštěstí, to bych možná bral, ne? Já se budu vypadat tak nejmenší demint, ale kolik by to bylo teď, takhle bez... Jo, tak to se vyplatí náhodou. Wow, to je mega dobrý. Brní, ale strašně na nic. Lepší brní, to hned beru. Takže tady to máme na koho? Tady máme Marka. Tam se taky nevyplatí, protože ten má strašně vysoký štěstí, že jo? Má hodně itemů na štěstí. A tady frajerům taky asi ne, co? Ok, jestli bych to možná má... Sakra. Jo. To už tady máme odjetou naštěstí, no. Takže, počkáte, tady to je záchod a můžeme to hodit, co byste tam hodili. A tady ten epic rovnou, protože to je na štěstí a na průzkumníka. Štěstí na průzkumníka, jako není to špatná věc, ale on tady má jakože hodně dobrý item. A nebo my nemáme drahokamy, takže asi se na to můžeme vyprdnout, no. Kašlem na to. Ještě bychom to zapomněli dokonce odšerovat, jinak teďka tady to. Tohle nevypadá jak vůbec jako špatný item, já už vím co s tím, jo. Tady ty. Ty máš 600, tady to je, víc než 600, to je 700. Počkáte, je to 700, že jo? No, jaký 600, ale je to prostě lepší, to mi přijde. Máme ten celý na výdrž, takže výdrž nepotřebujeme. Jo, ok, 186 drahokam, tak to asi nebudu mít lepší, co? Ok, tak tady to je, začíná být jako problém, ale myslím, že jsme udělali dobře, takový dobrý item, jakože jsme koupili. No a ty bych mohl zkusit tady mojího oblíbeného válečníka černé lepky, což je další Josef. To si budeme nahlávat, jenom o kousíček těžší, ale co málo, jakože je těžší. To je ty kryt, pěkný kryt, ne? Tak pohodička, další pokus, tam je jasný. O, teď přeži, kryt. Ne. Teď si koukněte, jak nebudu mít očervaný zbraně a se z toho zešílim. To mi vlastně připomíná, že bychom si u Marka mohli očervat zbraně, jo. Protože přece je to stejná klasa jak mimo a to znamená, že to můžeme očarovat. A přece je to na intku, ne. Já jsem si koupit i tam jenom na intku, ale očarujem to se určitě vyplatí, jakože stalo kolik asi 4 000? Tam jsme 6. Ne, vůbec nevím. Vůbec nevím. Takže válečník. Počkej, ještě jednu věc jsem viděl. Tady ty máš výdrž štěstí. A tady je co? Inteligence. Já tam má nalazím nějaký horší drahokamy, protože to se prostě vyplatí mi. Tady 61 hodím sem. Sem hodím. Tak jo. Ok, teď bych to mohl zkusit, ale sakra, to je pomocník, to nejsem já. Ježišmarja, úplně jsem zmatený dneska. Tak jo, za to budu muset zkusit jenom strašidlo teď po tomhle. Tohle je vůbec nešpatný item. Pokus, kryt, teď kryt. Tak, to já se načkám, to nemám šanci. To, aby jsme teď dali kryt, tak nemám šanci, prostě musíme dát 2 kryty. Strašidlo, teď dopadne šak. Tady už jsem to strašidlo hodně dlouho neskoušel. A teď kryt, ne, vůbec ne. Teď kryt. Kryt. A teď přežij, sakryš. Kunigunda, ty musíš pěkně zakrytovat. To vůbec nebyl špatný, zjď, jakože na Kunigundu. Tolik si vzal, wow. To taky nečekal, ještě jeden pokus na strašidlo. Jako je to vidět, že tady je šance, co se budeme nalhávat. Tak ještě jeden kryt. Šupliš ho tam a máme ho. Jako poslední pokus na strašidlo. Tak tam to je horší. Ok, ještě dáme tady pokus na válečníka černé lepky, ještě jeden. A tenhle vypadá už hodině, to je prostě první rána kryt, to je většinou a nic, že wow, už máme 2 kryty, ještě jeden a máme to pojištěný, pokud on teď nedá kryt. Prosím, nedej kryt. 45. level, to vůbec není, 145. level, vůbec není špatný. Noční troll, poslední pokus dnešní. Jestli osunáme, by to chtělo vážně překryt, je to asi o 100 síly lepší a asi o 60 výdrže lepší, takže nějaký to zlepšení tam přece jenom je. Je to jakože takový už těžší podzemí, no.
Takže super, na té postavě jsem konečně spokojený, takže aspoň nějaký Josef, že se stal tady. Takže mohli bychom asi dát další postavu, jdem na to, ne? Jdeme. Tam byla na to té postava na S11 španělské, kde mám fanscech, který není žádná slava, ale tady jsem viděl, že tady ten frajer hraje, takže ho pozdravuju do videa. Má libový album, co si budem nalhávat. Vážně mu to album závidím. Ale jinak tady většina lidí, jako už na to docela kašle, jo. Jako já aspoň lepší, že tady někdo je, než ne, že tady nehraju sám, to je pravda. To je pravda, je to lepší a jo, nějak tak. Takže kdybyste ještě někdo furt do cechu, tak pište. Teď si budu zvětšovat pevnost, takže takhle to jednou už udělám. Však kolik máme tady, kde to je, sakra, cechovní pokladna. Rovnou to zvětšíme takhle, ještě trošku víc. Nebudem šetřit, tak supravý. A tady si myslím, že nemám moc vlastně co sundovat, ale aspoň to zkusíme. Protože jenom ty začátky zavra jsou těžký, takže asi nebudeme nic radši zkoušet. Zkusíme tady, si tady jeden útok na album a potom se vám rád rozloučím. Jinak info víte s streamem a s sakra. A s tou soutěží a postavu víte. Ježiš, ty by mohl být kryt, no tak okej, to jsme trošku nezvládli, protože jenom kosa. Je hodně dobrá zbraně, co si budeme nalávat. Já bych asi už se asi končíme, takže doufám, že jste video užili. Já jsem se teda užil, protože jsme aspoň co sundali a já s váma loučím a panán.